Víme všichni, jaký krejčíř byl dneska z médií, ale ty jsi byl začenej za podezření únosu a zabití vlastně jeho otce. Vyšetřovali to samozřejmě tu střelbu, poslali mi dokonce, až našli pachatele, poslali jméno, bydliště, všechno. Asi tam, proč mi to posíláte? Jak to probíhalo ten večer, kdy byla ta střelba? A tam stával frajer se samopalem a maskáčích a čtyřikrát po něm vystřelil. Trefil mě, prostřelil mi loket. A při domovní prohlídce u tebe našli hodinky Krejčířova táty a to byl ten důvod, proč tě zatkli. Tak jsem tam přijel k němu na ten hrad a držel se garáž a tam les, tam asi 20 Albánců. Rozkast Carlose Vémole. Já vás zdravím u mého dalšího Rozkastu. Děkuju za to, že odebíráte můj YouTube kanál a celý díly najdete na mým Hero Hero. Můj dnešní host je můj kamarád, velice kontroverzní osoba, dá se říct, která se pohybuje na scéně dlouhý léta, jak ve fotbale, tak někteří možná by řekli v 90. trochu v tom podsvětí. A na to se ho zeptáme. Můj host je můj kamarád Jarda Starka. Děkuji, že jsi dorazil. Zdravím, dobrý den a ahoj. Děkuji za pozvání samozřejmě. Já děkuji za to, že tady seš a já nemůžu začít tím, než se tě nezeptat a vlastně ten... Já včera jsem si nahlížel nějaký tvoje rozhovory, i přesto, že se známe, tak jsem si chtěl jako promítnout, na co se ti ty lidi běžně ptají a tak dále. A tu první otázku mě do hlavy dala dneska naše žena, protože když jsem se chystal, tak já říkám, já budu mít Jardu v podcastu a včera jsme koukali na ty různé videa, tak ona mě říká, prosím tě, ale Jarda je jeden z takových těch tvých slušných kamarádů, takový starší, seriózní pán, který ví, co se patří. Vždycky, když sem přijede, nikdy nepřijede bez kytky, slušně se chová. Proč vlastně ti Češi považují, nebo jakkoliv si rozklikneš, jakýkoliv, to asi víš, to není žádný tajemství, jakýkoliv rozhovor, mafiánský boss, podsvětí, příbramská šlechta, tady bych mohl jmenovat dál a dál, kde jsi tuhle tu nálepku, protože se zase samozřejmě říká, že na každém šprochu pravdy je trochu. Takže úplně nevinný to asi jako nebude, ale my, který tě známe, tak tě jako takhle neznáme. Kde jsi tomu přišel? Tak samozřejmě, že tomuhle se nevyhneš, udělal z tebe údaj všechno vždycky novinář, jo. To sám víš podle sebe, jo. Když se ti daří, tak je to super, když se uděláš malou chybičku, po těch zápasech zaváháš, tak je to špatný, končíš. A samozřejmě, že tu novináři ti dají nějakou nálepku a ty s tím absolutně nemůžeš nic dělat, jo. Ty nejsi schopný ani to nemá cenu někomu vysvětlovat, že to není pravda, nebo to je pravda. A to samozřejmě nedělám ze sebe nějaký nevinátko, nejsem čistý, morálně charakterní, to ale není nikdo. Takže staly se věci, které se staly. Já samozřejmě, jak řekneš, ty si rozkynu internet a až se zrozumím, co všechno jsem udělal. Jako, jo. Nicméně všechno nějak dopadlo, nějaké ty věci se mnou, ty špatný. Doufám, že dopadly dobře, že budu mít klid na stáří, jak si řekl, jsem starší pán už. Ale nemám z toho radost. Jako. Taky nikam nechodím, dneska jdu k tobě, protože tebe si vážím, jsi můj kámoš. To si taky cením, tak proto jsem přišel sem prostě bavit se o čemkoliv. A jak říkám znovu nálepku toho kontroverzního člověka, ze sebe nikdy nemůžeš sundat, to prostě nejde. Tak bavit se o čemkoliv, když si říká, některé věci jsou pravda nebo nejsou pravda, já teda musím souhlasit s tím, že Bulvár s tebou udělá šílené věci. Klidně to kafe můžeš zapít naším Carnifreshem. Říkal jsi, přicházel, že potřebuješ trošku schodit v tom, je karnitin, to podporuje schazování. Takže to jsem potřeboval. Skvělý pití. Bulvár mě taky nahodil nálepku na mě mnoha žen, že mám rád ženy a tak dále a polovinu z nich ani neznám. Ale jako všechno úplně nepravda samozřejmě není. Takže o tom, co je a není pravda, jestli některé jako věci můžem probrat, jestli třeba už jsou některé věci, které jsou promlčené, mně přišlo vůbec jako k té nálepce. Myslíš, že to je taky s kvadrou přátel a kamarádů, který kolem sebe máš, že v tom životě co, z internetu jsem zaregistroval samozřejmě Mrázek, byl tvůj kamarád, Krejčíř, pana Peltu jsem potkal u tebe v kanceláři, Erdeliho, tyhle ty kamarádi, když se s nimi jako člověk stýká, že ti taky mohli hodně té reklamy způsobit? Tak určitě máš pravdu, ale člověk se stýká s tím, s kým se chce stýkat. Já, jak říkám, ničeho v životě nelitu, udělal jsem nějaké věci třeba špatně, možná dobře, nevím. Určitě, jak se jmenoval ty kluky, s kterýma jsem vycházel, Frantu Mrázka,
tak Franta byl můj kamarád dlouhý léta, dělal fotbal v Českém Brodě. A my jsme spolu o tom často mluvili. Někdy pomohl třeba mě i s fotbalem nějakým způsobem. Hele, zabili ho, jak říkám já, zabili ho na sítišti, kde žije 20 000 lidí a nikdo nic neviděl, nikdo nic neví. Teď spousta věcí okolo toho, proč ho zabili a podobně, že jo. Ale nikdo nic nevyšetřil, to se stává tady u těch případů. Takže... Spoustu věcí se samozřejmě povídá. Bylo to taky sfilmovaný, tam si měl v uvozovkách taky roli, taky tě tam jako stvárňovali v těchto těch filmech nějak jako různě. Jaký ty máš jako na to názor, ty, který z toho prostředí, co se tam tenkrát stalo? Já se přiznám, nikdo neví? Nikdo já se neví? Přiznám, že já jsem ten film neviděl. Neviděl? A já tyhle filmy jako Motel Mrázek nebo tady ten Krejčířový filmy, a já na to vůbec nekoukám. Jo. Pak s těma jsem se stýkal, vím, co dělali a co nedělali. Spousta věcí se přeceňuje na nich, si myslím já. A jak říkám, nemůžu ty filmy ani vidět, protože to je snůška informací. To je takový, že jedna paní povídala. Jako. A mě tohle to jedna paní povídala úplně nedává logiku, že to někdo sfilmuje. Jako. Protože že by těm lidem něco dokázali něco a že byli určitě oba pod dohledem, že jo. Tak to se asi nestalo, ale to není práce pro mě, na to máme jiný složky, které to rozkryjou. Takže ty filmy nevidím, nevadí mi a ani je vidět nechci. Já když jsem viděl, jestli můžu teda, když jsem viděl, jednou noci jsem se zbudil a pustil jsem televizi a akorát tam běžel ten film, jak utíkal Kajínek z toho Mírova. No tak taky si svoje zažil. Já se musím smát tomu filmu, když to viděl. Já jsem taková film, jak tam měl skloň ty celé ty provazy, lana, nevím, a hák nějaký. To prostě není možný, to nejde. A jestli někdo z filmu a někdo tomu věří, tak může, ale já tomu nemůžu věřit. Tak jo. Pač strávili jsme nějakou dobu taky na celách. Tam neskováš nic, není kam. Pakáte mě filcung, všechno ti projedou. To prostě už jenom z principu toho je to pro mě nesmysl a tak ten filmu ani nevěřím. No tak já jsem říkal, že strávil nějaký čas na celách, já bohužel taky, asi samozřejmě máš pravdu s tím, že to tam nejde, ale jak jsem se bavil o těch kamarádech na začátku, tak vlastně ty jsi na celé strávil proto, že vlastně kamarád i nekamarád Krejčíř, a to je taky story, který tady na Vytahu jako prvně slyšel, jinak bych se tě na to neptal, slyšel jsem ho i v jednom z rozhovorů a sám jsem ho slyšel i od tebe, který mně přijde celkem neuvěřitelný, ne ani ta podstata věci, která, protože víme všichni, jaký Krejčíř byl dneska z médií, ale ty jsi byl začený za podezření únosu a zabití vlastně jeho otce. A to neuvěřitelný story, který já jsem slyšel z té první ruky, je to, že jednou ti vlastně Krejčíř ožrali, zavolal po tom všem, co se to stalo a říká, hele, já se ti omlouvám, že jsem tě nechal postřílet, protože já už teďka vím, že jsi mě tátu nezabil, ale... To samozřejmě je drsný příběh, ale ne úplně neuvěřitelný. Neuvěřitelný na tom je, že samozřejmě za tebou přijeli příslušníci, kteří to všechno poslouchali a říkají ti, no my víme, že se teďka Krejčíř přiznal k tomu, že vás nechal postřílet, ale pane Starka, my toho na něj máme tolik, že tohle ani řešit nebudeme. To je neuvěřitelný, že to ani neřešili ty policajti. Tak samozřejmě, pokud jde o mě, že jo, tak já jsem byl šetřený i zkrát za různé věci. Ale říkám, to je v tom směru, že jedna paní někde něco povídala. Okay. Ale tenhle případ si pamatuju dobře, pač za pět, půl, čtvrtině a takhle mi bylo Krejčíř z té Jihoafrické republiky, že jo. Samozřejmě byl v rauši a říkal mi to pětkrát, minimálně čtyřikrát, že tam poslal ty zabijáky von. A že ví, že to mě prakují ty věci, co on říká, jako. Nicméně ten rozhovor trval minimálně 25 minut a ty četníci to slyšeli, měli to nahraný určitě. Před druhý den měli sebou i soudce, aby jsem jim podepsal, že můžu můj telefon si ilustrovat a jim říkám, teď můj telefon stejně posloucháte pořád. A oni říkají, no to je jiný odbor, ale my potřebujeme tohle to udělat s vám, my jako. No tak jsem jim to podepsal, ilustroval mi telefon, nestalo se nic. Vyšetřovali to samozřejmě tu střelbu, poslali mi dokonce, až našli pachatele, poslali jméno, bydliště, všechno. A se tam, proč mi to posíláte? Co jste mě odložili, jako, že to tak není. To mi posíláte, jako, aby jsem potom člověku, jakoby, se začal schánět nebo si něco vyřizovat. To prostě tak, jak to je, ale mě spíš mrzelo to, že, nebo ne mrzelo, spíš mě zaráží to, že oni vám řeknou 4K telefonu, jo, já tě poslal pistolníky zabít, takže že minimálně neobvinili z trestního činu pokusu o vraždu. Kdyby to bylo, jak to má být. Což se nestalo. A oni přišli na to, kdo střílel?
policajti přišli na to, kdo střílel? No, asi nepřišli, protože to by to bylo vyřešené, ale určitě měli nějakou stopu, vyšetřili nějakého člověka, ty ho zatkli, poslali mi domů ten jeho spis, jako, nebo to obvinění. To se taky běžně asi nedělá. Střelbě, poslali mi člověka, jméno, bydliště, všechno a já to koukám a říkám, jako, proč mi to posílej? Jakože máme, já si někoho najmu, a to by někdo s ním vyřídili, nebo jestli mi rozumíš. Jo. Je to prostě jako, že si říkám, tak jsem asi idiot. A jsem se dal o kafe víc a měl jsem pokoj. No. Jak to probíhalo ten večer, kdy byla ta střelba? To jsi byl doma sám nebo s rodinou? To asi nebyl příjemný zážitek. Ale to je takový příběh, že jako shodou okolností moje manželka má narozeně 6.5. A já jsem předtím asi si koupil televizi novou, koukám na televizi, vypadá elektrika. Tak jdu dolů nahodit. Jistý zase za chvilku, za hodinu znova. Zase nahodím jistič, zase druhý den nic, měl ty narozky, pustím televizi, vypadla elektrika. No a já, to taková doba, že člověk nosil pořád sebou nějaký něco. A tak jsem šel ven jen tak v trenkách a v triku a vyjela garáž, jo, a to tě napadne hned, tam také stálo vlevo takový auto černý. A ty víš, tam nepatří to auto. To je tichá ulice, tam se všichni se známe, že jo. Tak říkám, bylo mi to nepříjemný, jo. A má si na nepříjemný věci čuch, si myslím, jo. Tak jsem otevřel tu schránku od té elektriky, že jo. Byl jsem okul, toho jsem poslal pro baterku. A takový příběh, jestli člověk říká, to je blbost, jo. Ale já jsem otevřel tu, ten elektroměst, na ně koukal. A nech se tam zablesku pro mě, jako, nevím, posvícení. Tak jsem se otočil, jako, doleva a tam stával frajer se samopalem a maskáčích a 4K po ně vystřelil. Jo, a já jsem zvyklý, jak jsem to počítal. 1, 2, 3, 4. No a trefil to všechno do jednoho místa, akorát, že jednoho kulka mi prodělal tak hrudníkem, teda mě prostřelil a ty další byly vedle v té schránce na elektroměr. A začal jsem utíkat do garáže, že jo. Pač byla všude samá tma, tam nešla elektrika. Tak mu musel za mnou, že jo, taky se zvenou, doběhnou to a už musel střílet jenom pod mě, asi tam neviděl. Trefil mě prostřelem loket, trefil asi 2K nebo 3K auto v garáži a to už jsem vybíral těch schůdků, co mám jako do baráku a tam ještě škrtla jedna ucho a pak už jsem byl jakoby soupeř v šatně, já už jsem scháněl nějakou zbraň. Manželka má zbrojní průkaz, já jsem o něj přišel. Ale nic nebylo, nic mi už přišla manželka, a jsem krvácel hodně tohle, no. Rychlý průběh. Takže se vytáhla nějakou pistoli měla sebou, ale ty mezi tím odjeli ty frajeři, že? No a to už šla policie, záchranka a tohle. No, takže samozřejmě... Takže odjeli, nepronásledovali tě, že by to dodělali do domu, nebo ne, něco ne. Vystřeli párkrát, spanikařili a odjeli. No odjeli pryč, takže museli minimálně měli dva, to je jedno. No a samozřejmě, že záchranka, ty mě hned chtěli položit, já jsem chtěl bojovat, to ty znáš dobře, adrenalin. Adrenalin, jasně. Injekce, tohle lehnoucí na lůžko, dobrý. Tak mě do špitálu, tam mě ošetřili, a hned tam byla policie nějaká, že nějaký to oddělení, já nechci ani jmenovat, možná už dneska neexistují. A ty mají, říkají mi, to byl Krejčíř. Já se o tom vůbec odmítal bavit s ním, jako říkám, ale to, až jsem byl za revers a jel jsem domů. No a to je celý ten příběh o střelbě. Takže hnedka ti říkali, že to byl Krejčíř, takže ty jsi měl asi hnedka v hlavě nějaký podezření. Já neměl v hlavě nic, já si myslím, že jsem nikdy nepodnikal tak, aby někdo po mně střílel. Jako. To si myslím. Mm-hmm. Samozřejmě. To nebylo za podnikání, to bylo za to, že on si údajně myslel, že ty si unes jeho tátu. Já další tomu... jako neuvěřitelná věc, kterou si myslím, že tě znám dobře, že jsi chytrý chlap, tak jsem někde v médiích jako zaregistroval, že to bylo proto, že u tebe našli hodinky jeho táty po jeho smrti. Tak si říkám, kdo by vzal peníze za to, že někoho oddělá? Asi hodně peněz. A ještě potom z něj stáhnul hodinky, když to dělají bytaři, čorkaři, to nedělá přece tohle mafián. Tohle, co říkáš mě, to jsem ještě neslyšel. To jsi neslyšel? Já jsem slyšel, že tě sebrali proto, nebo že k tobě přijeli a při domovní prohlídce u tebe našli hodinky Krejčířova táty a to byl ten důvod, proč tě zatkli. Samozřejmě to je pitomost, že to... To nebylo ani takhle, nikdy, žádný hodinky a měl jsem domovní prohlídky několikrát. A tohle se nestalo, to je pro mě novinka, to je založen do paměti zase, abych byl chytřejší. Ale jednou se stalo to, že když pustili Krejči z vazby po nějakých nevím kolika měsících, a to jako si mě pozval k němu, tak jsem k němu jel,
Ale samozřejmě to bombil jako v těch Černošicích nebo kde, že jo? Jo, jo, ano. A tam je ten hotel Cinema na kraji někde před Černorama, že jo? Tak tam jsem zastavil a tam přijeli nějaký jeho lidi a ten jeho pobočník takový mi říkal, hele, pojď s náma do toho baráku, nech tady ty svoje lidi, pač já taky nejezdil sám, že jo? On s tebou chtěl mluvit sám, říkám, jo, nemám s tím problém. Tak jsem tam přijel k němu na ten hrad a to je zase garáž a tam les, tam asi 20 Albánců. Jo, a on tam teda přišel a říkám, to máš všechno kvůli mě tohleto? Tak jestli máte nějaký problém už, já jsem připravený na všechno. A to si dělám srandu z toho, protože mě to jako urazilo, jestli mi rozumíš. Jo. Takže ty jsi potom dlužil k režíři těch 50 milionů, jo? 640. No. Tak Gottwald vyřízený, já vyřízený, Kryžíš měl svoje peníze, na který se samozřejmě nabalí spousta. Takže takhle policie přišla na to, protože si myslela, že ty dlužíš 40 jo? milionů Krešířovi, proto si mu unes tátu. Protože tě seberou jako psa, když chodíš všude po ulici, kdyby kdokoliv přišlo, jak si neodejdeš. Udělají tady monstrózní zásah, aby to lidi viděli. Takže plní noviny, tohle zavřeli mafiána, vraždy, tohle to všechno možný. Byl jsi za to nějak odškodněný za ty 3 měsíce, co jsi tam byl? Očkodění v tomhle státu, to je absolutní nesmysl, to možná dostane někdo, nevím, ale a tam se plánovali do vydírání vraždy a nájemní vraždy a únosy podnikatelů. Je to asi nákladný, to uživit fotbalový tým, to asi nemůže být sranda schánět. Jaký máte rozpočet, třeba 40 milionů ročně? No tebe zdraví celkem potrápilo v životě, ty bys o tom mohl vyprávět. A co nebyly zdravotní problémy, tak někdo postřelil a tak dále. Tak nemít moji manželku, tak jsem cíká mrtvý. Takže jsem to přežil, to jako můžu poděkovat jenom jí, protože když mě posledně probudili z toho umělého spánku, že jo, tak jsem se nehejbal de facto, nohy vůbec mi odešly úplně. Tak ono v dnešní době ten fotbal je taky důležitý asi ufinancovat, je to o sponzorech. Říkal jsi, že Petr je třeba tvůj dlouholetý kamarád, tak ten by neměl zájem pomoct třeba Příbrami a vytáhnout jí zpátky nahoru. Tomáše mám rád, ale ten má takový záběr jak Titanic, jo, takže... Hodně lidí mělo za to, že to byl právě on, který nechal odstranit Mrázka, přitom zase ta druhá strana říká, on by byl první podezřelej, takže takovou blbost by asi neudělal. Jaký ty na to máš vůbec názor? A volá mi telefon nějaký reportér z Novy, nevypadlo to jméno, a říká mi, ty žiješ? A mu říkám, je páto, že jo, co se děje? A on říká, tady jsem a zapotem prej si mrtvý, zastřelený. A říkám, tak nemůžu sloužit.